Wellness centrum Oasis je součástí jednoho z největších řetězců fitness center BBC v Praze. Centrum bylo otevřeno v roce 2005 a splní přání i nejnáročnějších klientů. Svým vzhledem připomíná oázu. Nachází se v rezidenci Havlíčkových sadů na Vršovické ulici, nedaleko náměstí Bratří Sinků. V plně klimatizovaných sálech si návštěvníci fitness centra mohou zacvičit na nejmodernějších strojích značky Panata a příjemně protáhnout tělo při lekcích aerobiku, zumby, pilates, jogy nebo body balance. To vše pod vedením kvalifikovaných trenérů a instruktorů. K dispozici je i venkovní tenisový kurt, který lze využít například ke košíkové. Po náročném dni mají návštěvníci možnost relaxace v naší wellness zóně s příjemnou hudbou. Součástí této zóny je i sauna, výřivka a 1,5 metru hluboký bazén o rozměrech 14×8 metrů. Odpočinek mohou zpříjemnit naši odborně školení maséři, jejichž masáže dokonale posílí a zbaví napětí a stresu. V prostorách tohoto centra najdete i luxusní solární stroje značky Ergoline a Megasun pro svěží a bronzové opálení pleti a získáte tak energii pro každý další den a budete se i mnohem lépe cítit.